filmové zpracování románu Roberta Harrise. Příběh profesionálního spisovatele a jeho nejtěžšího zadání. Měl napsat knihu. Odhalil ale skandální špinavý obchod. Místo toho, aby sepsal paměti bývalého premiéra, byl nucen bojovat o vlastní život. Ewan McGregor a Olivia Williams ve zneklidňujícím thrilleru. Mnohokrát oceněný snímek Romana Polanského Muž ve stínu. Na kanálu Filmbox Extra HD.